Mateřské centrum Klubíčko v Litoměřicích uspořádalo masopustní karneval. Prostory centra zaplnily rozličné maškary, za kterými se skrývaly maminky a jejich děti. Všechny masky se představí. Maminky představí své děti, děti představí své maminky. Potom si budeme hrát různé hry, soutěže a pak bude bublinkový rej. Připravili jsme krátkou prezentaci, aby si maminky mohly počíst. Oni určitě si najdou chvilku času v tom reji. A taky si něco řekneme ústně, ukážeme si nějaké obrázky, takže se všichni dozvědí, jestli teda o masopustu se máme do masa pustit, anebo jestli ho máme upustit. A jedí se tu koblihy, to je soutěž kobliha, o nejlepší a nejchutnější koblihu. Po druhé se letos Klubíčko připojuje také ke kampani Národní týden manželství. Letošním motem je kvalita nebo vztah, manželský vztah v chudobě i v bohatství. Je to vztaženo ke krizi. Zvu všechny ty, kteří na svém manželském vztahu chtějí pracovat a nějak ho vylepšovat, tak zvu na 12.2., je to v pátek, ve spolupráci se Sborem evangelické církve pořádáme manželské večery. A potom tady v Klubíčku je taková mini výstava, nazvali jsme to manželství jako zahrada, protože víme, že jak na manželství, tak na zahradě se musí hodně pracovat, aby to stálo za to a rozkvétalo. Takže tady můžete v Klubíčku zahlédnout takové malé prezentace a k ním se můžete i aktivně připojit, můžete zpracovat něco sami a přinést nám to, podělit se o své radosti z manželského života i o starosti.